Tak určuješ číslo a rod podstatných jmen, jo? Tak rychle se do toho pust. Rozbité poustro. Číslo jednotné. Rod střední. Ano, řekneš si to pouzdro, že? Můžeš mi to i říkat, jak si na to ukazuješ. Papírové záložky. Číslo množné. Ta záložka. Rod ženský. Správně. Nové kružítko. Číslo jednotné. To kružítko. Rod střední. Správně. Použité lepidlo. Číslo jednotné. To lepidlo. Rod střední. Správně. Popsané sešity. Číslo množné. Ten sešit. Rod mužský neživotný. Správně. Žlutý kužel. Ten číslo jednotné. Ten kužel. Rod mužský neživotný. Správně. Rovnost raný trojuhelník. Číslo jednotné. Rod ten trojuhelník. Rod mužský neživotní. Správně.